Takže vážení kolegové, vážené kolegyně, my jsme si tady pro vás připravili jednu písničku. Budoucí krásné lékařky vám ji předspívají a vy se přidáte. Na doletě OKH, musím hned do FNHK, rychle EKG, NIKS a AIN, co mám to dnes za problém, CKMB trochu nabrali mi hned, RIA či ACD, nemají dneska svůj den, STN mi na EKG chci být hned odvět. Už mám v sobě ASA, všech třech mi tlačí na prsa, vedle mi i LDL a HDL staty. Pozor, přijde refrén a dáme si ho dvakrát. BMI mám 50, denně kouřím 60 a THC po ránu, bez ní totiž nestane. BMI mám 50, denně kouřím 60 a THC po ránu, bez ní totiž nestane. A pokračujeme další sloka. 3, 2, 3, 4 a 2, 3. Selhává mi CNS, možná zevnu ještě dnes, pak ne ještě i SDN a LMPH. Šodni mi to tam IV, snad nedá, že mám HIV, jednou jsem měl hustý a chvilku bylo líp. Potřebuji PCI a cigáro mám na plíci, je mi z toho dopláčet, tak dej mi Apache. O 2 roky později já žiju mnohem zdravěji, LDL mám pod 1 a skore na 1. A další přijde refrén. Syndrom XADM2, jak dávno zahrnka, ACI a statiny, lepší než vykouření. Syndrom XADM2, já nechal dávno zahrnka, ACI a statiny, lepší než vykouření. A pojďme všichni poslední sloka. 3, 2, 3, 4 a 2, 3 a kliku a LFHK děkuju. Nevím téhle fakulty, já byl bych podrnek. Netvařte se kysele a připijte si veselé. Páťáci mají dneska show a víc než velikou. Tak netvařte se kysele a připijte si veselé. Páťáci mají dneska show a víc než velikou. Díky, díky.